Zdravím všechny, dneska tady mám vlog, dalo by se říct, dnešního mého dne. A já jsem akorát teďka vstala, umyla si hubu a šla jsem krásně do kuchyně, protože čekám, že mi Venda udělá krásnou snídaní. Ne, dělám si srandu, budeme dělat spolu. Ty schody byly namáhavý. Já jsem si to nějak připravila, tak abyste viděli na naší kuchyňskou linku, teda část kuchyňské linky, protože je veliká, takže by se asi nedala natočit celá. Venda bude dělat toasty, já budu dělat čaj a kafe, sem tam mu teda samozřejmě pomůžu. Ale nějak vlastně takhle nějak vypadá naše snídaně. Většinou ji dělám vždycky já nebo Venda, no respektive většinou já, protože Venda nevstává. Dobře, teďka momentálně párkrát se stalo, že vstal, ale bohatá snídaně až tak nebyla, to je pravda. Beru asi naše nejvíc oblíbený hrnky, což jsou z Paříže, který už máme 6 let, myslím, že, a jsou strašně veliký, skvělý a je to hezká vzpomínka, ale mě už se trošku jako rupe, takže já vždycky se jako bojím, že až jednou vezmu za to ucho, tak mi spadne. Já jsem si teď vzpomněl, že fakt říkáš těch 6 let, že to je hnus. No je to hrozný, 6 let. Maky smrdí, jenom kdybyste to chtěli vědět, jo? Jdeme se nasnídat a zároveň vždycky během toho si pouštíme vždycky nějaký seriál. Teďka máme rozkoukaný druhou řadu Městečka záhad. Pokud to neznáte, tak si to zkuste vynajít. Je to celku zábavný, je to o dvou dvojčatech, no prostě o sourozencích dvojčatech, holku a kluka. A jsou u strejdy na prázdniny a je to celku vtipný, zajímavý a jsou to krátký díly, takže to je skvělý, my si to jdeme pustit. Mimko už nás myje. Pokud snídáte nebo děláte něco jiného, tak dobrou chuť. Už jdu krásně nahoru do svého studia, kdy momentálně budeme teďka točit. Já jsem si teda vás vzala sebou. Ne, že ne, ty schody mi fakt dávají zabrat. A jdu do své místnosti, které ještě doteď nemají dveře, jo, ale to nikomu nevadí. V podstatě tahle místnost je pokoj pro hosty, dalo by se říct. Postel ještě teda není funkční, není tam matrace. A zároveň teda to je moje studio, kdy vám nebudu ukazovat stůl, protože tam je bordel. Jo, mám tam se bordel. Už jsem na svém místě. Dobře, bordel tam až takový není, to je pravda. Mám tady pití, abych vůbec měla co pít. No jak to probíhá teďka, než začneme točit. Já většinou si nahážu svoji fasádu, no lehkou fasádu, dalo by se říct, že tady mám vždycky přichystaný malovátka, zrcátko, abych se vůbec viděla a udělám si lehký make-up, abych nebyla až tak vyblitej člověk. Zároveň obočí mě je prostě nejdůležitější, můžete si všimnout, že tam nic moc není. A tady vlastně trávím nejvíc, nebo už ne nejvíc času. Je pravda, že od té doby, co jsme se přestěhovali, tak moc často nejsem u počítače, což je strašně divný, zároveň pro mě strašný nezvyk, ale je to zase osvobozující, protože mě tolik často nebolí třeba záda nebo tak. Jakoby svoje studio jsem ještě moc často jakoby neukazovala, takhle vypadá můj jakoby setup, kdy mám konečně poprvé na stole v podstatě bednu, což je strašně zajímavý. Tohle toho jste si už mohli všimnout párkrát na streamu, párkrát jsme to použili ohledně StumbleGuysu nebo něco jiného, když jsem si tam psala jména, který si mám přidat. Je to skvělý, protože si na to vždycky píšu rozvrh videí na celý týden, i samozřejmě pauzy, streamy a tak. Je to prostě fajn poznámky, vždycky jsem používala většinou spíš papíry, ale byly toho kvanta, takže tohle je mnohem úspornějšího, nemáte tolik bordelu. Když se vrhneme obecně na druhou část celého pokoje, tak já vás otočím. Tady mám svůj koutek, kdy vlastně můžete si všimnout, mám tady i naši fontku za mlada z roku 2017 s Vendou. Svůj koutek, svoje nejoblíbenější knížky, plišáky, který jsem kdy dostala, prasátko, to je vlastně kasička, můj podvazek ze svatby, nechám ho, protože tady šroubovák, jo, ale to je jedno, a cerečko Butter, kdo nevíte, tak já mám strašně ráda BTSy nebo K-pop, takže to jsem ráda, že mi Venda jednou pořídil, vlastně, já vám neřeknu, kde byl, někde byl a pořídil mi ho. A tady na posteli tak mám většinou samý dokumenty, který ještě nevím, kam mám zařadit, nebo kam je vůbec mám dát, takže prostě samý dokumenty, no. Ale zatím se postel nevyužívá, takže to je fajn, mám takový odkladiště. Aspoň to mám při ruce, když něco zrovna v tu chvíli potřebuju. A tady si můžete všimnout, tady nejsou dveře, ani vedle nejsou dveře, vidíte do dalšího kupě, kde je jakoby takovej. No, bordel místnost, tam máme skříň, gauč starý a tak. A samozřejmě můj úžasnou kytičku. Jo, na to jsem strašně ráda, jestli mi kvete, to asi neroste,
a můj merch. Nevidíte, ale ty je tady. Takže teďka mi jdem točit, nebo já se jdu trošku napatlat, nebude to nic extra. Nechám si vás tady za zádama někde a uvidíte asi rychlej timelapse, jak točíme, jak to rychle probíhá. Ono to vcelku je rychlý, protože neděláme dlouhý videa a jedeme to rovnou hned na první zátah. A upřímně, jak hodně mluvím, tak jsem zadejchaná. Takže tak, já doufám, že si to zatím užijete, teda já si to zatím užívám, nevím jak vy, doufám, že jo. Asi nějak takhle, vždycky mi trvá se rychle namalovat, moc to nepřehání, můžete si všimnout, dala jsem si pusu, obyčejný make-up a pro mě je důležitý obočí, protože aspoň tam prostě na tom obličeji něco pořádného je. Většinou toho, když se vždycky maluju, tak poslouchám písničky, mohli jste si možná i trošku ještě dlouho, že si tam tancuju, vždycky mě to úplně zláká. A ještě někdo, když se bude někdo pozastavovat, jestli teda poslouchám jenom K-pop, tak není to pravda. K-pop vlastně já už poslouchám přes 10 let, což už je extrémně dlouho. A poslouchám i jiný písničky, rock, metal, je mi to jedno. Ale tohle je takový uvolňující prostě na to malování a tak. Má to dobrý rytmus. Během toho většinou vždycky, když se maluju, tak vendá si něco hledá, co bych chtěl točit a tak. A vlastně potom, když už teda něco najde, tak jdeme točit. A samozřejmě to tady taky budete mít natočený. Jsem zvědavá, co najde. Doufám, že to bude něco dobrýho, co mě bude bavit, protože já nerada. Možná to jste si jako jsem tam u videí všimli, já nerada přetvářuju u videí. Obecně, když mi to nebaví, tak je to poznat, když mi to baví, je to taky poznat. Nemám ráda přehrávaný videa. Hodně často jsem tam říkala ve videích i na streamu, že to nemám ráda a bohužel v dnešní době to dělá skoro každý, že to až moc přehání ty reakce a přijde mi to strašně umělý a nechápu, že se to někomu líbí. A za druhý, že tomu úplně totálně věří. Není tomu tak. Právě jdu teda točit jako první, abyste tady na to nemuseli čekat. Já vždycky, než začnu točit, tak si hodím své haxničky, ono to není vidět, jo. Ale mám tady takovou jakoby podnožku na nohy a právě točím vždycky s tím, nebo i streamuju vždycky, když mám prostě nohy nahoře. Je mi to pohodlný, mám to ráda, většinou tam mám třeba ještě deku a to ještě úžasnější. A momentálně jdeme hrát hru, kterou jsme točili, kterou já jsem hrála a točila před těma 4 lety, když jsem začínala, teďka vytvořili druhou, jakoby druhou část, nebo jako, jak to říct, prostě dvojku, něco jako máte PC Simulator X, tak prostě jako druhý, v podstatě díl, dalo by se říct, nový, tak jsem zvědavá a doufám, že se mi to bude líbit. Takže si to užijte. Máme natočený první video a momentálně mě to fakt extrémně chytlo, je to něco jako na způsob mining simulátoru, rozhodně to budu hrát i dál, rozhodně si to zahrajte nebo se koukněte na to videjko, protože jsem tam nezavřela hubu, můžete si všimnout, mám to taky znova ještě zaplý, že jsem to nevypla a rozhodně si to dneska ještě zahraju. Někdo si tam se mnou dává i fotku. Timelapse natáčení budete mít jenom z tohoto videa, protože myslím si, že ten zbytek nebude o nic moc jiný, takže jako vidět mě jenom zezadu asi není potřeba. Takže uvidíme, co budeme dělat pak. Asi dneska rozhodně uvidíte náš barák asi zvenku, protože budeme s Vendou ještě pracovat venku. Teďka jdeme točit dál ke mně a pak k Vendovi a pak uvidíme, co budeme dělat. Nevím, jak to bude slyšet tady, protože teďka mám jiný foťák, protože Venda šel točit a potřeboval velkou kameru, takže já si vzala tu malou kameru, která nemá bohužel mikrofon, klasický velký. Ale to si myslím si, že vůbec nevadí. Sedla jsem si na zem na svůj strašně úžasný koberec, jo. Mám koberec pod počítačem a pod mojí židlí. Mám na tom teda i podložku pro židle, abych si ho nezničila. Je to dřevo, fakt krásný dřevo, je to úplně boží, možná vám to pak ukážu. Ale spíš teďka jdu trošku na to, že mám teďka chvilku čas si takhle popovídat, jo, pokud si budete říkat, že na sebe nečumím pořádně, jo, tak já čumím na sebe a ne do kamery. Je to spíš takový nezvyk, že u webky počítače jsem si už na to zvykla koukat do té kamery, tady ještě ne, takže chvilku mi dejte. Teďka, když už jakoby mám čas na to si takhle popovídat sama se sebou, je to divný, ale že
nemám jakoby co dělat, když Venda točí, většinou třeba uklízím nebo tak, což nechci zatím dělat uklízecí vlogy, protože tady toho je strašně moc na úklid a tady až tak nahoře ne, tady by stačí vždycky vysávat, ale i tak na to, že sem holky nahoru nechodějí, tak je tu strašně moc prachu, takže vysávám jednou za dva dny, jednou za tři dny, prostě musí hlavně ložnice. A úklid dole je fakt extrémně dlouhej, těžkej, ale je fajn, že tam máme dlažbu, takže to je takový jako i příjemnější, že vlastně vám to ani nevadí, když tam ten úplně jako bordel je, protože holky chodí jakoby ven, že na zahradu a my tam všude jakoby trávu ještě nemáme, nebo sem tam je prostě ještě hlína, takže když třeba teďka pršelo před dvěma dny, tak ťapky jsou i v obýváku prostě od hlíny, ale není to nic extra. Ale na co se chci hlavně zeptat takhle, já jsem totiž před pár dny dávala na Instagram ohledně toho právě, co byste chtěli, protože hry mě jako už tolik netankujou, tak jako dřív. A ne, že by mě nebavili, to ne, ale už mě to až tak jako úplně na 100% nenaplňuje, takže jsem chtěla začít zkusit i něco jiného, co by vás bavilo, protože bych se nechtěla, no řeknu to tak, nechtěla bych se srát s ničím, co by vás nebavilo. Hodně často tam byly prostě vlogy a já si říkala, ty jo, co do toho já budu dávat, já no nic moc jako, ne, že bych nic nedělala, to ne, dělám toho mnohem víc než co dřív, což je divný, ale je to mnohem příjemná změna. Ale je to takový, že fakt jsem nevěděla, co bych do toho měla dávat. A pár tipů tam bylo i jako video samozřejmě se zekrou, což bych strašně chtěla, mám už i nějaký tip, takže uvidíme, co kdy vymyslíme. A jediný, co vám řeknu, na co bych jako fakt chtěla, tak reakce pak s mojí ségrou na fotky z dětství. Jo, jsou divný, hrozný a vypadám tam hrozně. Nebo ne, tam ještě vypadám hezky. Pak když přišla puberta, tak tam vypadám děsně a to jsem se už nefotila, takže to je plus pro mě. Ale to bych potřebovala spíš po mamce, až mi prostě přiveze fotky, já tady doma fotky prostě nemám z dětství. No ale takhle ještě videa jakoby jenom na sebe, kdy jste tam psali jenom ty vlogy, vaření, že třeba jako, ne, jako vařím ráda, to jako neříkám, ale většinou vždycky to je hrozný bordel, nebo já dělám vždycky hrozný bordel na ty kuchyňský lince, takže to by asi nebylo nic moc dobrý a navíc to jsou spíš takový ty klasiky, třeba teďka máme kuře na paprice, jo, fakt moc dobrý. A někdo tam i psal, že byste chtěl třeba asi většinou dívky, což většinou na mě holky čeho koukají, girl talk. Já si pod tím neumím nic moc pořádně představit. Co si budem, asi víte, já zrovna nikdy nekoukala na holčičí videa a zůstala jsem spíš u těch kluků. A neumím si pořádně představit, co si pod tím mám jakoby představit, o čem bych tam já mluvila. Zas tak moc často se jako nemaluju, nebo nedělám tamhleto, nebo tamhleto a já nevím, co bych tam jako měla říkat. Jako myslím si, že každá dívka dělá dost podobné věci, trošku jiný věci, já nevím. Ale můžete mi napsat třeba do komentářů, co byste si pod tím představovali, nebo po případě na e-mail, nebo po případě na Instagram. Já si to většinou čtu, akorát neodpovídám. Takže to bych asi chtěla takovou prosbu pro vás holky, co si pod tím představujete. A uvidíme, třeba i nějaký ten jiný blog udělám. Ale za prvý nevím, co z tohohle toho jakoby sestříhám, protože je to pro mě novinka. Teďka asi nic záživného dělat nebudu, takže sorry, to prostě nebudu točit a pak uvidíme, až půjdeme s Vendou ven pracovat, tak to vám zase natočím. Něco, co není tak běžný, bych řekla za práci, tak to aspoň uvidíte, ale teďka asi nevidím nic moc zajímavého, protože za chvilku je čas oběda, takže maximálně jako jo, si nadáme oběd a sníme ho, super, to asi taky nepotřebujete vidět, jak ho zase jíme nebo tak, takže pak se asi uvidíme venku. Jsem slezla, jo, a teďka uvidíte Zoe, jak tady prostě si ustlala na polystyrenu a na našich mikinách. Super, asi ty to je dost podobný. To je ale ksicht.
Právě 6 hodin večer, já za chvilku asi budu streamovat, teda ještě půjdu se koupat, ale nám už došla tak trochu jakoby baterka obecně v našich vrtačkách, takže jsme dodělali, dalo by se říct, tři čtvrtě dvou stran, dalo by se říct, ale teda já jsem si to mega užila, protože jsem byla takhle jakoby po druhý Alešení, jako takhle vysoko, nebo tak, takže to bylo super, holky asistovaly, byli jsme totálně od kuliček z polystyrénu, to bylo velice užitečné a skvělé, taková jako sprcha, jo, měla jsem to všude. Upřímně nevím, kolik budu mít záznamů a co z toho vyplyne, no do prčic, mio, to byl krkanec jako kráva, nevím, jestli to bylo slyšet a jestli to tam bude. Nevím, kolik budu mít záznamů, uvidíme, co z toho vyplyne, jestli to bude dobrý, nebude to dobrý, když tak mi tam dejte nějaký komentář a nápad, co zlepšit, bylo to pro mě poprvé. Budu doufat, že to bude dávat aspoň trochu pat... Mio! Člověk se tady něco udělat a jeho dítě ho otravuje. Budu doufat, že to bude dávat nějakou patu a hlavu, hlavu a patu a bude to nějak vypadat. Já se jdu koupat.